Strana 43, cvičení 4, přečteme si zadání. Vypočítejte obsah obdélníku. Tak obdélník, ten první je zadaný. Strana A rovná se 60 cm, strana B rovná se 30 cm. Mám vypočítat obsah v centimetrech čtverečních. Takže pozor, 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 pozor tady. Je problém, protože pokud mám počítat, vypočítat centimetry čtverečné, musí být obě dvě délky v centimetrech. A tady centimetry jsou, ale tady nejsou. Takže já si těch 30 decimetrů převedu na centimetry. Takže jeden decimetr uh -huh, se rovná uh, 10 centimetrů. Takže těch centimetrů je 10 krát více, jsou menší. Takže tady B se bude rovnat 300. Centimetru. Takže můžu počítat obsah. Jo, a jak je to u obdelníku? Jo, vynásobím sousední strany A krát B, tak to si napíši sem a tady budu uh, přímo dosazovat. 60 cm krát 300 cm, a to se rovná 6 krát 3 18 a tři nuly a pozor, ale centimetrů čtverečných, takže si to semhle sem dopíšu. Tak a mám ještě počítat obsah, ale v decimetrech čtverečných, tak dobře, tak tady to už v decimetrech mám, takže tady zase, takže jo, tak decimetrů bude méně, protože jsou větší, takže tady to je 6 decimetrů, takže ten obsah budu tentokrát počítat jako 6 decimetrů krát 30, decimetrů, 18, 0, 118 decimetrů čtverečných, takže fajn, 118, 180 decimetrů čtverečných, no to by byl rozdíl, hned bych se přeřekl, tak ještě si dáme Bčko. tady je ten, tady je to dano jako A rovná se 6 decimetrů a B 300 mm a mám Vypočítat obsahy v decimetrech čtverečných a milimetrech čtverečných. Takže pozor, nejdřív v těch decimetrech, takže s těm milimetrem a něco musím udělat. Takže jeden decimetr rovná se 10 cm, a to se teda rovná e, zase o 10 100 mm. Takže jeden decimetr rovná se 100 mm, takže tohle to budou 3 decimetry. Takže plocha, obsah 6 decimetrů, decimetru, krát 3 decimetry rovná se 18, 6 x 3, 8 decimetrů čtverečných. Tak, ale pozor, já to přece nemusím počítat tady ten druhý obsah. Já to můžu udělat převodem, že jo? Zjistit. Teď je to úplně ten stejný obdelník, jenom jenom v jiných dílkách, takže já můžu převést zrovna ten, zrovna ten výsledek. Takže 18 decimetrů čtverečných a teďka pozor, se do toho ne, nepletu. Milimetry čtverečný, to je vlastně, mezi tím jsou centimetry čtverečný, takže tam jsou dvě nuly k centimetrům čtverečným. Počkejte, já si na to vemu tu tabulku. To bude lepší, jo, už to tady vidíte. Takže jsme kde? Jsme tady. 100x na cm čtverečné až ještě 100x na mm čtverečné, takže takhle 100 to 100 rovná se 10 000, 4 0, 4 tam musím přidat. Takže tak a 4 0. Jo, no, nemusím násobit. Když umím převádět, tak mě to může Někdy usnadnit. Jo, je to tak? Je to tak. Tak, dobrý. Já vám tady nechám tuhletu tabulku a vy teďka si přerušte video a zkuste vypočítat C a D a je jedno, jestli budete teda převádět hned oboje a násobit, tak jak jsem to udělal v úloze A, anebo si vypočítáte jedno a to druhé převedete. Tak si přerušte video a za chvíli se podíváme na řešení. Tak, poctivě vypočítáno, pustili jste si opět video, bezvadný. Tabulku dáme pryč a podíváme se na řešení. Tak, tady jsme to vypočítali správně a co vy? Tady u toho C v centimetrech čtverečných 1000 cm čtverečných mm, 100 000 mm čtverečných a D, 100 m čtverečných a 10 000 dm čtverečných. Tak, zvládli jste to? Co vám víc vyhovovalo? Dvakrát násobit, nebo jenom jednou násobit a potom převést? Záleží na každém, hlavně kdy jste se dostali ke správnému výsledku.